Na startu máme 117, tvojí příklad. Člena formace Ece Homo Karla Zoufalého. Na místo druhé pana Martina Horta v jeho týmu Hort a vítězí s Hondou Civic Jindřich Křístek týmu Křístek, takže pánové, stupně vítězů jsou vaše. Honda Civic v podání háčka v autech, pro někoho v jedné stopě srdce bije křídlem, se říká tedy Hondou, ale Honda Civic na stupínek nejvyšší. Nejdeš tam. Kam jdeš? Gratulace od ředitelství závodu, ještě i omládina nástupních vítězů, fotečka. Rodinné album bude obohaceno. Vyhlašujeme absolutní pořadí české trofeje. A já bych tam poprosil Jindřicha Křístka na místo třetí, Darka Čepičku s Lancerem EVM 10 na místo druhé a Porsche 997 GT3 Radoslav Nešmor, Automotoklub Pačejov na stupínek nejvyšší. Chlapi,
parádní výkon, absolutní pořadí české trofeje v tomto pořadí. A Porsche vítězí, gratulace!